Že pan kardinál Duka nemocný, tak to jsem pochopitelně věděl a domnívám se, že máme i stejného lékaře, protože já také docházím do vojenské nemocnice za různými doktory, ale netušil jsem, že to bude tak vážné, takže to pro mě bylo překvapením. A ono to vypadalo kolem toho konce října, že to bude dobré. Už přišel domů pan kardinál a zdálo se, že se z toho jako dostane a najednou prostě to vzalo obrat. Takže bylo to překvapení. Pak už jsem jako věděl, že jde do tuhého, tak jsme se i tady modlili v Litoměřicích a pak, když už jsem dostal zprávu, že opravdu asi už to je ke smrti, tak jsem hledal v knihovně modlitby za umírající, které jsem se, přiznám, nikdy nemodlil, takhle, že bych vlastně věděl, že někdo je takhle blízko konce, tak jsem ho nějak doprovodil. A v noci jsem se hodně budil, protože jsem čekal, že něco přijde, ale ten moment jsem zaspal, protože zemřel ve 3 hodiny. Vím, že jsem se probudil v 11:30 s myšlenkou na něj a pak asi v 5 hodin a to už jsem si přečetl, že je po smrti. Pan kardinál Duka pocházel z Hradce Králové, ale tady, jako skoro všude, jak jsem zjistil, tak měl různé kořeny, protože on měl rád ty souvislosti, vždycky dával věci hodně do kontextu, do souvislostí, ale tady ty souvislosti jsou pro něj zásadní. Část jeho rodiny pocházela z Varnsdorfu, takže tam on dojížděl často a vlastně tam jezdil na hroby svých příbuzných a vždycky, když jsme se bavili tady o severu, tak to nebylo bez Varnsdorfu. A potom určitě má vztah k Litoměřicím a to k tomuto místu, kde jsme teď, protože tady u toho oltáře byl 22. června 1970 vysvěcen na kněze. A teprve teď mi došlo, že já jsem byl taky vysvěcen na kněze 22. června. A to je krásný den, protože je svátek svatého Tomáše Mora a Johna Fischera, lidí, kteří vlastně zemřeli za spravedlnost pro svědomí, tak asi nějak to máme trošku v těch genech, nebo je nám to dáno do vínku, abych tak řekl. Takže 26 let přede mnou byl na den přesně vysvěcen na kněze, a to tady, a světitelem byl Štěpán Trochta, tehdy ještě ne kardinál, ale in pectore už, čili v srdci papeže Pavla VI. Už kardinálem byl. A pan kardinál Duka mi o tom párkrát vyprávěl, říkal, že tu nebyl sám, ale že sem přišlo mnoho pánů s ním, kteří si tady hodili štolu přes sebe a tím se vlastně taky legalizovalo to, že mnozí z jeho spolubratří byli tajně vysvěceni ven, už vyšli potom jako kněží a mohli začít veřejně působit, alespoň po nějaký čas. Takže toto místo je určitě místo, které je pamětní na něj a tak to zůstane. Odchází taková ta stará garda lidí, kteří zažili komunismus ve službě církvi. Já jsem vlastně 17. listopadu 1989 byl jeden den dospělý, mě bylo 18 a jeden den. Mám, pravda, mezi svými kolegy, spolubratřími biskupy třeba někoho o 10 let staršího, ale ti se taky stali už kněžími tak na přelomu těch 80. 90. let, ale ti jako staré páky, abych tak řekl, teda ta generace, která se narodila někdy ve 40. letech a v 70. letech byla vysvěcena na kněze, tak s Dominikem Dukou vlastně téměř odchází. Ještě tady máme arcibiskupa Jana Graubnera. A uvidíme, jaké to bude, protože já jsem, i když někdy jsme se třeba i střetli, to tak asi říkají všichni, protože Dominik Duka měl své pevné názory a uměl je dát pěkně najevo, tak jsem se cítil jako jistým způsobem jistý. To znamená, že bylo se o koho opřít. A myslím, že podobnou zkušenost vám asi poví každý biskup mé generace. Takhle jsme se bavili třeba s biskupem Martinem Davidem, že ačkoliv říkal, on měl vedle sebe už velmi nemohoucího biskupa Františka Lobkovice, který vlastně už jako opravdu dožíval a on musel už jako mladý biskup všechno rozhodovat. Přesto říkal, v momentě, kdy zemřel, tak jsem
nějak ztratil oporu, najednou jsem měl dojem, že jsem na všechno sám, tak tento dojem je tady. Ještě tedy nás drží pohromadě Jan Graubner, ale uvidíme, co přinesou nejbližší roky, protože ta výměna prostě je neúprosná. Mezi smrtí a pohřbem člověka je taková zvláštní doba. No, je to vlastně podobné jako s Kristem, když byl uložen do hrobu a ještě než se to nějak vyřešilo, v jeho případě to bylo tedy zmrtvých vstání, tak my to v liturgii slavíme jako čas ticha, jako něco, taková divná prázdnota to je, ale není beznadějná. A to si myslím, že je i stav právě mezi úmrtím a pohřbem. Je to doba, kdy na toho člověka intenzivně myslíme. V případě Dominika Duky to není nějak těžké, protože jsou to plné noviny, plné sociální sítě. A samozřejmě já třeba osobně vzpomínám na mnoho setkání, které jsme spolu měli, mnoho veselých a jiných případů. A taky si uvědomuji, že třeba něco jsem ještě mohl dotáhnout a že už to prostě nedotáhnu, protože už není s kým. Ale na druhou stranu, když někdo takhle umírá, tak já si uvědomuju, nebo žiju s jistotou v tom, že on žije dál. Takže okamžitě ten dialog, když jsem mu mohl zavolat nebo se s ním setkat, tak pokračuje dále v modlitbě, úplně přirozeně pro mě. Tak vím, že mi neodpoví, ale vlastně můžu s ním mluvit. A tak už se mi stalo teď v těch dnech, že třeba jsem říkal, tohle by bylo potřeba takhle nějak zařídit, nebo jak by se to mělo udělat. A zkrátka nějak prostě pokračujeme dál, i když je to jinou formou. A to podotýkám, že jsem nikoli jeho nejbližší spolupracovník. To tak bylo v letech 2016 až 2020, ale taky jsem vlastně nebyl úplně nejbližší, protože každý jsme seděli v jiném baráku, ale třeba ten telefonický kontakt a každotýdenní kontakt byl intenzivní. Zcela pravidelně, abych se tak vyznal, ale spíš to, já jsem to vždycky bral spíš tak jako s nadhledem, jsem od něj dostával čočku, abych tak řekl. Prostě potřeboval někomu říct, nebo jak si vypustit ten přetlak, když ho něco naštvalo někde, nebo tak. A já jsem to bral, bylo to nepříjemné, ale bral jsem to jako projev důvěry. A přestože jsem těch takzvaně neúplně příjemných situací zažil mnoho, tak mě nějak nepozraňovali ve smyslu, že bych se na něj zlobil nebo že bych na něj zanevřel. Naopak mě překvapil nebo skoro šokoval, když skončil v úřadu předsedy biskupské konference a pozval mě na Zelený čtvrtek a tam v katedrále mě ocenil nějakou medailí. Musím se podívat, jaká to byla, protože arcibiskupství má velikou plejádu těch medailí. A když mi to předával, tak mi říkal, to máš za horní policii, za opravu toho kostela a taky za to všechno, co si se mnou musel vydržet. Jo. Takže tam byla nějaká prostě velkorysost a úplně zpočátku, když ještě jsme jako začínali spolu v tom roce 2016, tak mi třeba vynadal a za hodinu se omluvil. Někoho by to možná unavovalo, já nevím, čím to bylo, ale mě to spíš jako školilo. Takže co mě naučil, můžu říct, je omluvit se, že to není žádná ostuda, všimnout si toho druhého člověka nějak a musím říct, že to všechno, co jsem s ním prožil, tak beru jako školu. No a uvidíme, no tak Pán Bůh se to nějak srovná a já věřím, že sice bylo u toho trošku křiku, možná nějaké bouchnutí do stolu, ale že tam bylo široké srdce a to je asi nejdůležitější.